Ukážeme si, co je to modulová železnice. Takže 2651 v Podolí a nabízím 2652. Pozveme vás do legiovlaku. Takovéto vagony byly vybavovány právě kulomety Maxim. A dozvíte se, že Bůvol bude nejmoderněji zabezpečená regionální trať. S tím, že se upravuje také traťová rychlost, tak dojde ke zkrácení, výraznému zkrácení jízdních dob. Hele, Lucie, bojíš se? No, jako úplně příjemný mi to moc není, teda ti povím. Tak rozsvíť tu baterku, ne? No ale víš, co nechápu, proč jsme jako tady a teďko takhle v noci a v nějakým Kozově? No, protože nás příznivci modulové železnice z klubu Zababov pozvali na modulovou železnici. No dobře, ale proč takhle v noci? No to já nevím, oni se takhle potkávají, aby v noci postavili tu modulovou železnici, aby hned ráno mohli začít jezdit. No a jak dlouho to bude trvat? No, oni jezdí celé 4 dny a prý je to obrovská zábava. Ostatně o tom bude naše reportáž, pojďme se podívat. Stokrát nahoru a 100krát dolů, milion krabic, drátů na nosi do místnosti, pak to všechno vybalit a trpělivě instalovat podle takzvaného layoutu. To je klasický mnohahodinový obřad před tím, než chlapi zapálení pro modulovou železnici zavelí start a začnou si, snad mi to prominou, hrát na skutečnou železnici bez jakýchkoliv kompromisů. Než ale nastane den D, předchází tomu moře práce. Příprava trvá několik měsíců, de facto v první řadě se musí vybrat sál, v kterém to bude, vytyčit rozměry a do toho se vlastně přihlásí ti lidé, kteří přijedou, co dovezou a podle toho se samozřejmě skládá dané moduliště tak, aby bylo co nejzajímavější a odpovídalo co nejvěrohodnějšímu provozu na reálné trati. Aby šly jednotlivé moduly k sobě spojit, musí splňovat takzvané povinné vlastnosti. Jde především o normované čelo modulu a také elektrické zapojení. Jak u stanici anebo část širé trati si modeláři postaví, záleží jen na nich. Pokud ale normy dodrží na 100%, pak svůj modul může klidně spojit například český modelář s německým a vše bude bez problémů fungovat. Dají se z toho stavět rozsáhlá kolejiště, která umožní mnohem lépe než stabilní kolejiště znázornit skutečný provoz. Nejsou tady nutné žádné délkové kompromisy, tratě dosahují desítek metrů a díky tomu ten provoz se dá více přiblížit realitě. Ano, slovo realita je pro příznivce modulové železnice zaklínadlem. Vše musí, jde o 160násobnou zmenšeninu, fungovat stejně jako u té reálné, včetně grafikonu. Ten grafikon je zhruba od nějakých reálných časů 4 hodin, 5 hodin od rána až de facto do večerních hodin, takže tak, jak je v reál na železnici, tak i tady jezdí vlastně vlaky podle přesně daného grafikonu. I nákladní doprava není nahodilá, neposíláme si vagonky jenom od někud někam, ale je to připravené, takže každý vagon má vlastně svůj nákladový list, má určený začátek, určený konec, má konkrétní přepravu, konkrétní náklad v sobě a vlastně ty vlaky se potom třídí v seřaďovacích stanicích tak jako na skutečné železnici. Vše je připraveno, takže můžeme začít. Osobní 251 odjezd. V Kozově se právě rozeběhl reálný železniční provoz, který zde potrvá 4 dny. Žádám o povolení k odjezdu do Lobu. Zde pecka, 251 je v pece, přijměte 252. Pronajímáme se i házenkářskou halu třeba, když přijedou kolegové ze zahraničí, ale kdybychom měli dělat ještě reálné mezistaniční vzdálenosti, tak nám nestačí ani ta hala, byl by ideální Strahov. Takže samozřejmě tím, že ty vzdálenosti jsou trošinku zkrácené a aby to tu trošinku žilo, tak ty modelové hodiny, podle kterých se řídíme, běží 4krát rychleji než skutečný čas. Dan to má rodopa, Bob to tady vyřídil, to je paráda. Modulových systémů je vícero, ale tenhle patří k jedním z nejrozšířenějších, vznikl v Německu před dneska už zhruba 30 lety a v Česku a de facto i na Slovensku byl Zabavov, to je náš klub, která prvním průkopníkem, který to před 12 lety v roce 2002 tady začal praktikovat.
Nahlédněme telegraficky do světa železnice. České dráhy a ministerstvo dopravy se otřásly v základech, a to velmi zvláštním způsobem. Ministr dopravy Antonín Prachař 10. listopadu odvolal šéfa Českých drah Daniela Kuruce a o 2 dny později sám rezignoval. Zatímco České dráhy už mají nového šéfa Pavla Krtka, novým ministrem dopravy bude 4. prosince jmenován dosavadní šéf společnosti Skanska Dan Ťok. A České dráhy ještě jednou. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže potvrdil státnímu dopravci rekordní pokutu ve výši 25 milionů korun. Byla udělena za nezákonný nákup railjetů bez výběrového řízení a pronájem lokomotiv Taurus, které je tahají. České dráhy oznámily, že se budou právně bránit. A šup do světa. Slovensko zavedlo bezplatné cestování vnitrostátní železnici pro děti, žáky, studenty a důchodce. Zajímavostí je, že se bezplatné cestování vztahuje také na Čechy, kteří splňují podmínky. Bezplatné cestování vlaky ale už hlasitě kritizuje značná část Slováků. Tento krok označují za vládní populismus, který zaplatí všichni Slováci prostřednictvím daní. Špatná zpráva i pro naše soukromé železniční dopravce. Německá Veolia v polovině prosince po 12 letech ukončí provoz na jediné dálkové lince bez nároku na dotace mezi Lipskem, Berlínem a Rostockem. Jak uvedlo vedení společnosti, za současných podmínek není dálková železniční doprava na vlastní podnikatelské riziko v Německu možná. Naráží tak na levnější autobusovou dopravu, která vylákala cestující z vlaků, protože nemusí platit poplatky za užití silnic a dálnic. Legionáři v podstatě byli muži, kteří již od roku 1914 vstupovali do zahraničních jednotek v Rusku a ve Francii, kdy se aktivně začali podílet na boji proti Rakousku, Uhersku a Německu, tedy jejich původní domovině, původním státu, v kterém Češi tou dobou žili. Oni se rozhodli, že nesouhlasí s politikou toho daného státu a že chtějí vlastní autonomii pro svůj stát, který tedy nakonec vybojovali svými hrdinskými činy. Ačkoliv to teď vypadá jako historický magazín, vězte, že stále sledujete železniční pozor vlak a legionáři zde opravdu patří. U příležitosti 100. výročí vzniku Československa totiž Československá obec legionářská připravila ambiciózní projekt v Legiovlak. Tedy vytvoření věrné repliky tohoto legionářského vlaku z období let 1918 až 1920, kdy na transsibirské magistrále probíhaly válečné operace československých legií. Legiovlak má široké veřejnosti nenásilnou formou připomenout, že by bez aktivní účasti československých vojáků v řadách legií Československo nebylo. Na jaře roku 2013 jsme začali opravovat první 3 vagóny, které jsme zakoupili na podzim rok předešlý, tedy 2012. Tyto vozy byly v podstatě vyřazené a nakoupili jsme je od Českých drah a byly v naprosto dezolátním stavu, takže jsme museli kompletně zrekonstruovat celé vlastně nástavby od podvozku nahoru. Potom, co jsme zrekonstruovali první 3 vagóny, rozhodli jsme se, že budeme pokračovat dál v tomto projektu a dokončíme ho v té podobě, jak jsme si ho vlastně naplánovali v roce 2009. Takže v letošním roce, tedy v roce 2014, došlo k renovaci dalších 4 vagónů. Legiovlak tedy dnes čítá 7 vagónů. A my si je představíme. Legiovlak obsahuje plošinový vagón, na němž je umístěna replika obrněného automobilu Juráž, kterým disponovali českoslovenští legionáři. Velkou pozornost poutá i zdravotní vagón, který zajišťoval transport raněných z bojiště do velkých nemocnic. Rekonstrukce tohoto vagónu vychází právě z dobových fotografií, takže na těchto fotografiích jsme v podstatě vyčetli to, že takovéto vagóny se skládaly z několika částí. Jednak je to vlastně obsluha toho vagónu, kde má zázemí, to znamená vlastně sklad léčiv a dalších věcí. Dále je to operační sál, na kterém byli bezprostředně po vlastně zranění ti vojáci ošetřováni, a dále jsou to také polní lůžka, na kterých byli přemísťováni do těch stabilních nemocnic. Nesmíme opomenout ani štábní vůz, ve kterém se plánovaly vojenské operace. Lidé v něm uvidí dobové mapy a také cenné dokumenty. Tento vagón zcela jistě poznáte. Ano, jedná se o polní poštu, kterou zajišťovali českoslovenští legionáři od podzimu 1918, nejenom pro československé vojáky, ale i pro vojáky dohodových států na Sibiři. A toto už je vagón přezdívaný Tepluška. Tepluška v podstatě byl skutečně domov našich legionářů od jara 1920 až po jejich nalodění do samotných transportních lodí. Tepluška právě protože bylo potřeba, aby v takových vagonech bylo teplo, takže tyto vagony byly vybavovány kamínky, ve kterých se topilo tak, aby přežili ty tuhé mrazy na Sibiři v Rusku.
Tento plošinový vagón sloužil jako polní kuchyně a současně také jako jídelna. Poslední replikou, ovšem nejzajímavější ze všech, je obrněný vagón. Základem tohoto vagónu byl původní uhlový vůz, který naši legionáři doplnili o dřevěné bednění a tento prostor vysypali štěrkem tak, aby neproletávaly kulky dovnitř. Takovéto vagóny byly vybavovány právě kulomety Maxim, model 1905 nebo 1910, které jsou v tomto vagóně k vidění. Dále je to kulomet MG08 německé kořistní v podstatě výroby a nebo dělo, které mělo za úkol právě podporovat pěchotu. Toto dělo je skutečně originální a přivezli ho naši legionáři do vlasti. Je to nesmírně správný krok teda pro to, aby se dnešní generace s touto záležitostí seznámila. Vyvolává to ve mně určitý smutek, protože za mýho mládí jsme o tom skoro nevěděli, o této slavné části naší historie a určitý pocit pýchy na to, co těch několik desítek tisíc chlapů udělalo pro vznik naší samostatné republiky. Kompletní legiovlak bude mít celkem 10 vagónů. V tuto chvíli tedy ještě schází velitelský vagón, dále promítací, v němž se budou prezentovat dobové dokumenty, a vagón s krejčovskou dílnou, v níž si legionáři šili uniformy. I když si první zájemci mohli legiovlak prohlédnout v říjnu na pražském Žižkovském nákladovém nádraží, hlavní pouť vlaku vypukne až příští rok. Rádi bychom vyjeli nejprve z Prahy do Mladé Boleslavi, Liberce, Hradce Králové, potom na prázdniny by se vrátil do Prahy, nakonec prázdnin by měl být v Plzni a potom by měl jet jih republiky, tedy České Budějovice, Jihlavu, Brno a Zlín. Má 104 let a poslední větší investice se uskutečnily v 60. letech, kdy byla část trati přeložena kvůli stavbě Lipenské přehrady. Ano, hovoříme o regionální trati z Českých Budějovic do Volar, která právě prochází rozsáhlou revitalizací. Jsme na stavbě revitalizace trati České Budějovice Volary, což je vlastně 93 km trati, a na těchto 93 kilometrech děláme rekonstrukci jak kolejiště, děláme nová nástupiště, měníme 5 mostů, tak děláme i nové zabezpečovací zařízení na celé té trati, takže nově vybavujeme 10 stanic zabezpečovacím zařízením s tím, že trať potom bude dálkově řízena dispečerem z Kájova. Co se tedy změní po dokončení celé revitalizace v roce 2016? Především, že se už nebude jezdit podle předpisu D3, ale podle D1, což znamená mnohem vyšší bezpečnost. Doposud komunikoval strojvedoucí s dirigujícím dispečerem po telefonu a vlastně bral si takto souhlas k jízdě. Teď to povolení přes návěsidla bude dávat elektronické zabezpečovací zařízení, které bude samozřejmě hlídat správné postavení vlakové cesty, volnost tratě, správnou činnost přejezdových zabezpečovacích zařízení. Strojvedoucí se na změnu těší. Doposud byla totiž bezpečnost především na jejich bedrech. Tady to je prostě úplně jiná šťáva. No. To je prostě červená stát, zelená jec, když to projedete, zazvoní to, okamžitě vás zastaví, takže to je prostě jiný level. Ne o jeden, ale o X zabezpečení přejezdů, všechno. Jo. Mimochodem, z neuvěřitelných 113 přejezdů na trati České Budějovice Volary bude téměř polovina vybavena světelnou signalizací a 13 přejezdů bude doplněno i závorami. Toto bude nejmoderněji zabezpečená regionální trať. Jinak tento systém se používá běžně na koridorových tratích celostátního významu. Bezpečnost je samozřejmě na prvním místě. Nesmíme ale opomenout, že se revitalizací také podstatně zvýší komfort cestování a rychlost.
hodně zvýší rychlost zabezpečení přejezdů, teda vlastně úrovňového křížení pozemních komunikací se železnicí, protože nejsou tady zrovna dobré rozhledové poměry a vlak musí přibržďovat, aby nedošlo ke střetu s vozidlem. Zatímco se doposud na trati České Budějovice-Volary jezdilo kolem 50 km za hodinu s lokálními omezeními 20 km za hodinu, po revitalizaci se zvýší rychlost na průměrných 75 km za hodinu. V úseku České Budějovice-Boršov dokonce až na 90 km za hodinu. Revitalizace trati České Budějovice-Volary je za poslední roky nejkomplikovanější železniční stavbou. Vede totiž vojenským újezdem Boletice, ale především Národním parkem Šumava, což znamená velmi přísné podmínky pro stavební postupy. Tak z toho jsme vždycky trošku nervózní, protože pochopitelně každá stavba, hlavně velká, jako znamená nějakou zátěž do okolí, to je evidentní, ale myslím si, že tahle stavba se projektově připravovala poměrně dlouho, máme vyladěný ty detaily, takže teď už se jenom navzájem kontrolujeme. Jde o to, že jsou prostě omezený pohyby, omezený prostory pohybu, takže ty stavební firmy nemůžou se pohybovat úplně všude, kudy by chtěli, nemůžou si ukládat materiál všude, kudy by chtěli. Pochopitelně i ty detaily, ty stavby jsou někdy jako hodně sevřený právě, protože ta železnice se pohybuje v podstatě v tom nejlepším, nejhodnotnějším území. Jo? Takže tam vím, že tu práci stěžujeme víc, než je normálně zvykem, ale ta hodnota toho území to potřebuje. A v závěru se podívejme na harmonogram celé revitalizace, která, pokud nenastanou zásadní problémy, by měla být definitivně ukončena v polovině roku 2016. V jarní výluce 2014, která proběhla, tak byly rekonstruovány 2 zastávky právě na území Národního parku Šumava, kde se teda jak vylepšovalo kolejiště, tak se dělaly nové perony podle evropských norem. V současné době je výluka na 30 km trati mezi Kájovem a Horní Planou, kde máme v současné době rozebraný 3 nádraží, kde se dělá úplně nové kolejiště, úplně nová peronizace a zároveň se dělá rekonstrukce 3 zastávek. Další výluka bude následovat na jaře příštího roku, kdy bude rekonstruováno vlastně nádraží Křemže. A poslední výluka, která bude, tak bude na podzim 2015 a v této výluce teda budou rekonstruovány 3 stanice poměrně velkého rozsahu. Kájov, právě ta dispečerská stanice, a bude rekonstruovaný Český Krumlov a Zlatá Koruna. A zároveň teda na podzim příštího roku postupně bude spouštěno zabezpečovací zařízení na celé trati. Dnes do rubriky 2+30 přijal pozvání Josef Šretr, expert na železniční dopravu. Má za sebou řadu zkušeností ze střední dráhy, Federálního ministerstva dopravy, z ústředí československých státních drah a později Českých drah a dalo by se ještě dlouho pokračovat. Nás ale zajímá, co se Josefu Šretrovi v poslední době líbí na české železnici. V poslední době na české železnici se mi líbí, že se obnovuje vozový park, osobní vozový park. Za mé kariéry na železnici se bohužel na to nebyly peníze a teď skutečně jet těmi novými osobními vozy, prostě to je přepich, to je to, co jsem si vždycky přál. A co se naopak Josefu Šretrovi nelíbí? Nelíbí se mi, že na některých regionálních tratích prostě je pododržován železniční svršek, takže když tam jezdí ty regionální soupravy a ty nejsou odperovaný, tak potom, když vědou na kolejový styk, tak to je prostě rána, jako když jsme jezdili jako děti na žebříňáku. Na závěr máme už tradičně nachystáno přesně 30 sekund. Jak budou využity? Já bych si přál, aby se konečně vybudovala nová, moderní trať mezi Prahou, Masarykově nádraží a Kladnem s odbočkou na letiště,
ten název, který se dnes používá pracovně jako rychlodráha, asi není správný, protože rychlodráha je úplně něco jiného než regionální spojení Prahy se statutárním městem Kladnem a letištěm. Země vycházejícího slunce Japonsko. Možná bychom mohli nazvat Japonsko i zemí přesně jedoucích vlaků a také zemí, kde se ve vlacích lidem nedělá zle od žaludku, když právě jedou v protisměru. Ono totiž Japonsko má úžasné jednotky, v nichž se sedadla takto krásně automaticky otočí, aby cestující vždy jeli po směru jízdy. Jak jednoduché, jak geniální. Zbytečné jsou další komentáře. Ty, Juro, není ti nějak špatně? No, popravdě řečeno, mě jízda pospátku nevadí, ale kvůli divákům se samozřejmě otočím. My jsme téměř v závěru. A soutěžíme o 3 trojka. A Jura určitě ví otázku. A vy budete určitě vědět správnou odpověď, pokud se vás zeptám na to, co to znamená těpluška. Pokud víte, tak své správné odpovědi zasílejte na pozorvlak@azd.cz. A teď jsme skutečně v závěru, Lucka zasne světilko a řekne naschledanou. Děkuju za radu. Naschledanou. Hele, bojíš se? Hele, můžeš mě říct, proč jsme tady, jako? Prosím tě rozsvítit. A musíš takhle. Jo, potom, takže až potom. No, to já řeknu, prosím tě rozsvíť. No mě jízda pospátku nevadí, ale kvůli televizním divákům se samozřejmě otočím. Byla by to slušnost, že jo? No, ale my soutěžíme. Jsi sprostá. Zase takového blbce ze mě nedělej. Pojď. No, dobrý den, takže jsme na stavbě.